V pátek 8. června proběhl tradiční profilový pořad pohybového studia Sluníčko, které je součástí střediska volného času Pohoda a Pohoda Cool. Letošní profilový pořad byl vlastně jeden velký sluníčkový festival. Ve Sluníčku bylo letos otevřeno 10 skupin různých žánrů, navštěvuje je 152 dětí ve věku 2,5 do 16 let a skupina rodičů. Klasické skupiny tvoří Sluníčko A, B, C, D a Magic, kde tančí děti na pomezí diska a streetu. Divadlo se věnuje nejen hraní, ale i divadelní choreografii. Dvě skupiny majoretek sklízely úspěch na každé soutěži hned první rok po otevření. Profilový pořad zahájil úvod ve znamení pana Tau. Poté se představily společné choreografie Mach a Šebestová a Škola zvířátek. Následovaly nejúspěšnější soutěžní choreografie letošní sezóny. Po přestávce začala dynamická druhá část se všemi premiérami. Divadlo představilo pohádku Kouzla králů, kdy statečný Tadeáš vysvobodil princeznu Marianu. Voda bojovala s ohněm, král Dobromil promlouval s obrazem královny a jako v každé pohádce vše dobře dopadlo. Pohádka plná tance a krásných písniček sklidila obrovský aplaus. Poté se představily nejmenší dětičky s pestrobarevnou choreografií Kostičky. Sluníčko C zavedla tajuplná hra Jumanji přímo z džungle. Pop Dance předvedlo nové vystoupení Feels a Mini Pop Magic Kids. Sluníčkové mažorotky nacvičily společnou rozcvičku Pompon nebo Hulka a pak vystoupení Balabala a Sensation. Nádherné barevné a vypracované Rio si připravilo Sluníčko B. Magic ukázal základy moderního tance choreografií Málo víš. Jedním z nejúspěšnějších a nejočekovanějších vystoupení byl Avatar Sluníčka A. Ten nadchl nejen rodiče a diváky, ale i dětem ve Sluníčku se ptal dech už při společných zkouškách. Poslední tečkou bylo vystoupení rodičů, kteří neskazí žádnou legraci, tentokrát je jako Flintstoneovi. Profilový pořad proběhl dopoledne pro školy a školky, kdy bylo divadlo plné do posledního místečka. A na večer sál plně obsadili rodiče a široká veřejnost. Na závěr byli všichni účastníci odměněni medailemi, vysvědčením, dárečky a obrovským sluníčkovým dortem. Profilový pořad Sluníčko stokrát jinak se prostě opravdu povedl. Poděkování patří SVČ Pohoda a Pohoda Cool za skvělé zázemí a multifunkční centrum Hlinsko, za perfektní spolupráci při profilových pořadech a velké poděkování pak všem dětem a rodičům za vzornou reprezentaci nejen Sluníčka, ale hlavně města Hlinska po celé České republice.